Vítám vás u 51. dílu Let's Play série na hru Farming Simulator 2013 a doufám, že si video užijete. Já se zaparkujem třeba semhle. A musíme se zapojit teda tohle. Tak. A zapojíme. Jdeme na to. Tady. No, teď počká, se rozloží. A pohlejíme si naše pole tady. Mimochodem, jenom jsem zkoušel projít i trávu, ale žádný efekt to neměl, takže opravdu a jenom na pole tady to. Tak, to dost široký, takže jenom na chvilku by se tady to mělo pohnout celý tady to pole. Rozhodně rychlejší než 40. O dost rychlejší teda. Tak. Paráda. Je to taky dost velký pole, takže si doufám říct, že to bude už i na 3 přívěsy. Už si říká, že se asi koupím třetí. Ještě předtím, než začnu vydělávat na ty krávy. Takže nevím, to není moc drahý ten přívěs. Stačí pár misí na sekání trávy a bude to. Teď nic. Dejte jenom dohnej, ale pak se na přestávku, takže žádný misi udělat nebudu. Tak, ještě cesta zpátky a bude to. A bude to hotový. Tak. Tak. Se otočka. Otočka a zpátky. Já jsem to celý doufám, jo, dobrý. Mělo stačit už. Já si chtěl koupit vlastně ten postřikovač, jakože to je auto, to celý, samostatný. Má to menší kapacitu tří nádržky, no. Má to stejnou šíři, to zabírá, takže nevidím důvod, proč bych to kupoval. Nemá to žádnej. Tady to je vlastně lepší, když teda musím to záchnout za nějaký traktor, ale traktoru mám dost. Že to není takový problém. Tak. A je to. Tak složíme, zaparkujeme a dám si přestávku. Tak. Porkujeme si to k naší garáži, pak se teda ještě podívám na ty ostatní traktory, jak si vedou. A pak si dám přestávku. Tak. A to třeba sem. A jak se vedete, hoši? Tady už jsou u konce skoro. Tady se tím tady nedožene, než to dodělám. Paliťák, žádnej paliťák. No, já si to uložím. Ty počká se otočí, abych pak nemusel nějak s tím otáčet, ještě dáme ty do sebe nevrazej, doufám. Ne, dobrý. Na tom pohledu to vypadalo jakoby jo. Tak, tady se otáčí už a jede. No, tak. Já zde ukončím, takže se uvidíme potom. Takže jsem zpátky a pokračujeme dál v naší farmaření. A posledně vejde se to teda do jednoho dílu, takže střih byl asi před vteřinou u vás. Jsme teda tady zastavili setí a ještě dodělává se tady to pole, to kultivace. Takže hned jak to tady doděláme, tak se vrhneme, nebo ne, zapojíme na setí i ten druhý traktor. Kde je ten sesí stroj? Jo, tady.
Tak vzáhneme ho a spustíme ho z druhé strany. A počkáme ještě na dodělání té kultivace a vrhneme si pak na nějakou misi, klidně s paletou, protože to setí bude nějakou dobu trvat. A tamhle vzadu jsme už zaseli pole. Takže to už je připravené, už zbývá jenom tohle. Tady se teda rozložíme a opět budeme teda sít řepku, jak jinak, protože samozřejmě ta nám vynáší nejvíc peněz, což je to, co potřebujeme. Takže dáme se už nám zašprajcli traktoristi s tím kultivátorem, nevadí, tak, nebo ne, jo, myslím, že stojí, takže rozjedeme tady setí. Tak a jedeme na to. Paliťák, novida. Tak, přijmeme misi, takže tady zavřu PDAčko, to tady nepotřebuji. A tady si teda to složíme, uvidíme, jestli projede. Tak, můžeš jet, kámo, můžeš pokračovat. Opět to teda rozložíme. A ty můžeš taky pokračovat. Tak, tady si už teda jedou poslední cestu a řekl bych, že dříve dojede ten záru, takže si přepnu na něj a počkám, až dojede. No a pak ho zaparkujeme a potom zaparkujeme ještě ten druhý a půjdeme udělat teda misi. S paletou, čet jsem tam něco, jo, moment, asi to můžu vlastně. Jo, tak už to dojel, tak to složíme. Tady, dříve jsem teda četl, co se tam píše. Což jsem v poslední době nedělal, tak si přečteme tohle. Jo, takže nějaký místní automat na pití přestal pracovat a my jsme teda byli dotázáni, nebo jsme byli, no prostě, že nás žádají o doručení beden se sodou, nebo s vodou, s nějakou sodovkou. Máme na to časový limit 5 minut a 6 vteřin na odměnu 8 300 dolarů a potřebuje na to čelní nakladač s paletou nebo s tím paletovým zařízením. Tak, dlouho jsem teda nečet žádnou takhle tu misi, ale myslím, že to nevadí za stolik, protože bych řekl, že většina lidí, nebo snad skoro všichni, co tady tu hru hrajou, jo, ještě si překnu na ten druhý, už taky dojel, většina lidí, co tady tu hru hrajou, asi určitě znají, nebo mluví anglicky, alespoň na základní úrovni, takže by to měli být schopni jakž takž přeložit. Ale vzhledem k tomu, že ta hra je samozřejmě od, já jsem minule říkal od 3 let, pak se nad tím přemýšlel a říkal si, jak od 3 let je celkem hodně malý věk na to, aby takhle malí děti prostě hráli počítačové hry, já nevím teda, ale řekl bych, že no, tady už je plno, no, tak jsem jedl zbytečně. Ale řekl bych, že je to prostě jenom věkový omezení, že prostě od 3 let je doporučená věková hranice. Ale v děti ve 3 letech asi moc anglicky neumějí, alespoň ne, pokud to dítě samozřejmě nemá angličtinu jako mateřštinu. Tak, fajn. Dojeli jsme s tou naší kultivací a teď se vrhneme teda na paletovou misi. Tady jsme si posledně zaparkovali náš bagřík. Já tomu už hodně dlouho říkám paleťák. Vím, že paleťák je něco jiného, ale já tomu prostě říkám paleťák. Je to takový bagřík s tady tím nástavcem na palety. Takže zkráceně paleťák tomu říkám. Paráda, takže brýnky se sodou jsou tamhle z přístavu, takže tam dofičíme. A říkali, jo, místní, ups, jsem asi trošku fouknul do mikrofonu, omlouvám se, místní automat napití, takže nevím, to bude u nějakého obchodu, to je asi farmářský obchod možná třeba, nebo to bude v té vesnici, tam je taky nějaký, ne, to je ta prodejna těch zařízení na pole. Nevím, tak asi farmářský obchod typu, že to bude. Ale samozřejmě automat na piči může být kdekoliv. Tak uvidíme, kam nás to teda povede.
hned, jakmile tady zapřáhneme si, si naši paletu. Kámo, vydrž chvilku. Jo, dobrý. Tak, tady máme paletku naší. A máme tam opravdu nějaký basy, nějaký bedny s pitím. Tak, teď si to musíme zase vyměřit. Tak. Jo, a co jsem říkal v posledních dílech, nebo v posledním díle, nebo možná ještě před tou přestávkou, co jsem si dal, že si chci vydělat na všechny ty věci, co se týče starání se o ty krávy, a o ty zvířata, nebo o ty krávy jenom, plus samozřejmě sekání a sběr. Ups, moment, co to je? Tak dobrý. Sekání a sběr trávy a potřebujeme to asi 600 tisíc, co jsem říkal minule, pokud si dobře vzpomínám. Takže si musíme vydělat 600 tisíc. Máme 32, což není nic moc zatím. Takže bude nějakou dobu trvat, ale řekl bych, že z té sklizně toho velkého pole, jenom toho jednoho, té 40, co jsme si v jednom z posledních dílů kupovali, byl ten zisk, já nevím, asi 300 tisíc, nějak tak, takže bych řekl, že bohatě ty dvě sklizně, nebo necelé dvě sklizně stačí. Jelikož jsme si koupili ještě to pole jedno, které je taky celkem velké. A to nám taky samozřejmě dost vynese nějaké penízky. Tak. A moje odhady, že by ta paleta se měla doručit k farmářskému obchodu, teda nebyly správné. Musíme to teda doručit. Je to za biochemičkou, nebo bioplinkou teda. A tam je údajně nějaký automat na vodu, nebo na sodu, kterého jsem si teda nikdy nevšiml, ale tak, dojedeme tam, když teda chtějí, tak to mají mít. A máme na to 3,5 minutky skoro jenom, takže jsme si měli pospíšit, ovšem tady ten bankřík nejezdí rychleji, jak 200 mil v hodině, což máme nějakých 32 km v hodině. Bohužel nedá se nic dělat. Musíme teda aspoň dávat pozor na to, aby ta paleta nám nespadla, což se mi kolikrát stalo, nebo kolikrát. No, kolikrát ne, už stalo se to jednou nebo dvakrát možná. Ne, paleta mi zajíždy nikdy nespadla, ale moc jsem se zdržoval jednou s nakládáním ty palety na ten paleťák, takže jo, tady si to střihneme teda tudy. Tady ta cesta už nebude moc rovná, takže musím dávat bacha. Jednou jsem se moc zdržoval na nakládání té palety, vlastně na ten bachřík, na ten paleťák. A kdybych měl pár vteřin navíc, tak bych to myslím udělal, ale bohužel se to nepovedlo. Ale myslím, že teď to dáme úplně v pořádku. Klidně bychom teď mohli ještě zastavit a opět tady to pole dokola. Ale nebudem dělat kraviny samozřejmě a doručíme tu paletku. Tak, tady máte, a tím mají co nejdřív. To pořádně protáhneme, tu naší věcičku. Tak, paráda, máme skoro 10 tisíc. A já si teda ten paleťák, nebo ten bagřík zaparkuju. A já si ho asi zaparkuju poblíž, anebo ne, tady ho nechám. Nevím, kde bude začínat příští mise. Může klidně začínat zrovna tady. Tak. A myslím, že na další paletovou misi už bysme, no, nevím, možná bychom ji nedokončili tak rychle, aby jsme ještě stihli tady to setí. Myslím, že už by to měli hotový, takže bychom se pak zdržovali už jenom s misí. Takže asi už počkám, možná. No, uvidíme, no. Já myslím, že tu jednu paletu bychom ještě dali, ale samozřejmě pokud ta odměna bude tak 10 000 dolarů, tak ta mise bude trvat třeba 10 minut, nebo ten přejezd.
což by už bylo velmi dlouho na tady to, takže uvidíme, kolik bude odměna a podle toho se dá jako odhadnout, jak dlouho ta mise bude trvat a taky tam je časový limit nějaký, ale nevím, jestli se teda píše v tom popisu té mise, nebo ne, takže uvidíme potom. Tak jo. Mimochodem pokračuj. Všechnu úrodu jsme z minulé sklizně prodali, ani v kombajnech nám nic nezbylo. A mimo to jsme si teda kupovali ještě tady ten jeden kombajn navíc. Takže teď máme už dva. Ten druhý ještě jsme teda nepoužívali, ale při tady z té příští sklizní ho určitě použijeme. A řekl bych, že klidně bych mohl s tím jedním kombajnem už zajet tamhle k tomu druhému poli, které... Kámo, co tady stojí s tím secím strojem? Otoď se, ne? Máš tady ještě malý průžek, já vím, že teda... Logicky, že asi tady jste na strašně široký secí stroj. Paliťák, 6000. A tak to přijmeme, uvidíme. Tak. Otočka. Kámo. Otočka a pokračuj. Ještě zdaleka nejsi hotový se setím. Že tamhle máš spoustu nezaseté půdy. A já jdu připravit teda ten kombajn. Kombajn tam na to pole. A pak se vrhneme teda na tu misi. Máme jenom 3,5 minuty na ten časový limit, takže by to nemělo být nějak daleko. Že taky záleží, kde ta mise začíná, jestli to nebude na druhé straně, když mám zaparkovaný ten můj bagřík. Tak, zajedeme s tím tady k poli. To je dost široký, takže bacha, aby jsme nenabourali do něčeho. Tak, tady to zaparkujeme. Připravíme na sklizeň. Ještě musíme počkat, až tamhle se dosaje tu druhé pole. A potom ho ještě pohnojíme a pak zrychlíme čas. Tak. Tady to připravíme. A tady ten nám už tady seje. A my se vrhneme na paletovou misi a jo, začíná ve vesničce, nebo je to takový malý městečko. To vesnička spíš, ono je to šíleně malý. Takže to určitě musí být nějaká vesnička. Teď nevím, jestli se ta vesnička jmenuje Hagenstedt, ta mapa se teda, tady ta mapa, na které hrajeme, se jmenuje Hagenstadt, nebo Hagenstedt, nebo jak se to čte, nebo vyslovuje. Tak nevím, jestli se takhle jmenuje ta vesnička, anebo celá tady ta oblast, to je takový okres. Nazdar. No, nevadí. Jdeme si pro paletku, zapneme si majáček. A teď jsem tam nečet, co tam potřebuju. Tak. Jo, takže jaký je. No, přiznám se, že úplně přesně teda nevím, jak to přeložit, ale residence, to jsou nějaký místní občané, zřejmě. A mají, prostě máme nějak oslnit něčím, že jim máme dovést, nebo co. Sakra, když jsem to tady projel, koukal jsem se na to. Promiňte, teda asi to umíte přečíst většina z vás, ale některé ty slova teda jsem moc neviděl často. Ale... Jo, kde to mají, sakra? No, asi musím tu mapku, jinak to tady nenajdu. Tady, jo, tady to máme. Kulináry, takže něco s... Nevím, asi něco s kuchařením, takže... Nějaké věcičky do kuchyňky nebo co. Máme dovíst a... Tak jim to teda dovezeme. Ups. Víš? No tak... Zasuň se tam, kámo. Aha, tak jo. Dobře.
Fajn, máme to teda takhle. A teď jim to dovezeme na vlakové nádraží. Ty vole, vlakový nádraží, tak to asi nevím, jestli bude mít něco společného s kulinářství. Jestli to teda skutečně je kulinářství, no. To je jedno. Kašlu, na to nebudu to radši už okecávat, protože bych pak vypadal jako úplný debil. Ale vezmeme to teda těm, ať jsou, kdo jsou a co je v tom, mě je to jedno. Dovezeme to tam. Hlavně jsou teda peníze, že nám na to dají. Bude to skutečně tak strašně těžký, že to musí převážet. No, panáde hoši, vy jste teda frajeři. Vy jste frajeři, koukám. A já jsem rád, že v tom nejsem s váma. Ups, ne. Nesmí to spadnout hlavně. Musím to bohužel také obět, protože není tam bližší cesta, myslím. Takže musím jet tudy. Nechci tam skákat přes ty skály, jako to děláme při převozu úrody nebo takhle. Nechci takhle se riskovat s tou paletou a myslím, že by určitě ji vytratil. Což by byl konec samozřejmě. Takže doufám, že to stíháme. Už se to blíží na 1,5 minuty. Takže uvidíme, možná se zkrátíme tady přes pole, ale moc bychom si to neskrátili, jakož je ta trojka dost úzká a potom tam jsou nějaký hrbolky, určitě nevadí. Takže pojedeme dál. Pojedeme tudy. Děkuji vám za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.